se, tam ty papíry, podepište se. Cože mi píše? No samozřejmě, překvapeno. A když jsem to neřekla. To jste tady dneska asi nebyla. Ale byla, já nevím. A když jsi řekl, že zítra. Ne. My jsme s vámi měli dělat vlog s námi. Já taky. Tak ještě minutku, jinak mi to už můžete odevzdávat. No konečně, vážení, posaďte se. Jestli pak tušíte, proč jsme s paní třídní přišli? Netušíte. Vás brzy přejdou srandičky. Tak vážení, vy jste psali v minulém týdnu velice důležitou písemku v českém jazyce, která je nedílnou součástí přípravy k maturitní zkoušce. A kdo mě vysvětlí, jak je možné, že ta písemka ve všech případech je stejně a že máte z písemné práce všichni výbornou. Včetně těch, kteří pololetí málem propadali, že? Paní kolegyně třídní, co tomu říkáte? Někdo tady říká urážka. Já bych jako třídní teda si myslela, že to prospělo zřejmě ty známky, které byly v pololetí. Že i teda Nikolas nakonec se rozhodl, že se začne učit. A dala bych ruku do ohně za to, že se připravili zodpovědně, navíc je to velice chytrá třída, takže si myslím, že to nebyl problém se těch pár otázek naučit a že jsou zodpovědní k těch maturitě všichni a nemyslím si, že by někdo podváděl. Vy máte tendenci, já vím z těch hospitací, že chodíte mezi těmi lavicemi sem a tam to je velice nebezpečné. Nemohl vám někdo přilepit třeba nějaký tahák na záda? Já se budu zbytečně rozčilovat, abych to tady vyšetřoval, na to zavolám povolenější lidi. Takže se na to připravím. Haló? No ahoj Tobe. Měl bych tady pro tebe jednu prácičku. Mohl bys prosím tě se svým kolegou i hned přijet do školy, potřebuji tady neprodleně něco vyřešit. Jasně, Tondo. Přijedem. Vyřídíme to, jakmile to bude možné, jo? Tak ahoj. Víte, já bych se přiznal, já bych vám ten výsledek přál z toho testu, ale podívejte se, mě můžete říct všechno. Jsme asi prostě od přírody inteligentní, nebo já nevím, jako já jsem se to učila celý týden a já prostě nevím. Já zachovám diskrétnost. Mě špatně. Já si myslím, že měli mluvit a přiznat se. Don't worry, be happy. Prosím vás. Don't worry, be happy. Jo, vy se s tím něco uděláte. No tak moc možností nemáme, že jo, jak je. Spíš kdyby sami chtěli trošku něco nám říct, tak zkuste říct, jak to bylo. Já prostě nevím, no, já mám vždycky ze všech písemek jedničku, chápete prostě, jako já jsem nic neopsala a nikdy neopisuju a ani nebudu, tak mě tady něco na mě nekecejte. Kdo vám ty výsledky dal? No mlčí! Pane policajt, nevyřešíme to nějak? Zapalíte mi? Tak to tady nebude přeci, ne? Mlčí! No tak dáme dudku. Nemálo. Dvojku schování bychom mohli. No ale
Víte co? Nechte to na mě, počkejte tam, já to si vymátím. Tak jak je to tady teda? Tak Nikolasi, volali mě detektivové, že jsi byl přistižen s kusíkem plným peněz. Co mi na to řekneš? Já absolutně nevím nic o žádném kufříku a už vůbec ne o penězích, jako blázněte, opravdu. Já peníze, to vy jste. Nejseš to náhodou ty, tohleto? Co tohleto? To nejsem já, tohle. To je nějaký pán, to je s houslema, to je nějaký umělec, tohle. To vůbec nevím, o tom to mohl být. A v té druhé fotce to vypadá jako já, ale to opravdu si nemyslím, že bych to byl já. Dále? Moment, počkej tady. Kde jsou ty fotky? Fotky byly, fotky nejsou. No tak teď se teda ale absolutně nedozvíme, kdo ty taháky prodával.